týden dříve letos zakončili svůj první školní rok prvňáčci základní školy Třebíského. Úvodem posledního školního dne paní učitelka předala dětem dárky. Žáci s nejlepším prospěchem byli navíc oceněni knížkou. Odměnu v podobě drobné sladkosti či malého dárku dostali i děti, které přinesly nejvíce druhotných surovin během školního sběru. Pak už nastal čas na rozdávání vysvědčení. Prvňáci si s úsměvem na tváři převzali plody své snahy a píle a vyjádřili drobnou kytičkou dík své paní učitelce, která jim vštěpovala základy vzdělání a během školních hodin nahrazovala rodičovskou oporu. Začátek bývá nejtěžší a tito žáci už mají první školní rok za sebou. Už umí všechna písmenka, číst a počítat. Děti hřála u srdce nejen radost z nastávajících prázdnin, ale i radost z dobře vykonané práce, za kterou jistě získali doma pochvalu. Žáci první A vystoupili na závěrečné akademii devátých tříd se svým pásmem nazvaným Loučení se slabikářem. Celé vystoupení s dětmi nacvičila třídní učitelka Jana Hrušovská. Žáčci v něm přednesli básničky ze slabikáře, zaspívali písničky, zatančili a předvedli spolužákům anglickou písničku a říkanku. Všem tím dokázali, že se jim ve škole opravdu líbilo a že mohou po prázdninách vstoupit do druhé třídy. Vystoupení diváci nenechali bez odezvy a ocenili ho zaslouženým potleskem. Absolventi devátých tříd se loučili s celou školou. S učiteli, spolužáky a v neposlední řadě i s prvňáky, nad kterými měli od začátku roku patronát. Žáci 9A a 9B udělali pomyslnou tečku za svou školní docházkou závěrečnou písní, v níž si chtěli připomenout svých prožitých 9 let na škole. Závěrečným projevem a předáním květiny pak vyjádřili dík svým třídním učitelům, ředitelce školy i ostatním členům učitelského sboru. Popřejme na závěr deváťákům hezké prázdniny a šťastné vykročení do nové životní etapy.